Musím říct, že tohle mě nepřestává fascinovat. Lidé, kteří neustále vykřikují, že někdo omezuje jejich osobní svobody, jsou často také jedinci, kteří mají na čele vytetovaný obrázek nějakého diktátora, kterého když nenápadně upozorníte, že má holuba v nose, tak vás v tom lepším případě pošle s celou rodinou do pracovního tábora. A v tom horším vypadnete z 10. patra z okna, i když bylo zavřené. Někteří naivkové tvrdí, ale oni myslí především na lidi. Oni se tak snaží působit a tlačí to ostatním do hlavy, ale když si situaci pořádně prověříte, tak sice je pravda, že myslí na lidi, ale většinou jsou tihle lidé jejich kamarádi, příbuzní, milenky a tak dál. Dalším argumentem je to, že tihle politici jsou možná drsní, ale chrání můj styl života. No, to může být chvíli pravda, ale když jim to přestane vyhovovat, když se jim přestane líbit to, jak žijete, tak vás hodí pod vlak rychleji, než já vyhodím leták lákající na preventivní kontrolu prostaty. Prostě a jednoduše, nefanděte jen někomu proto, že má plná ústa keců a skutek utek. Slibem totiž nezarmoutíš.